Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka a budeme pokračovat v této sérii. Nacházíme se na oficiálním serveru PvP a ty, co mě sledujou, víte, že bydlíme v podvodní bejsce, jsme na Ragnaroku, máme nějaký kravčící stanice, což je Extinction, což je Aberration. Chodíme po různých mapách, chodíme bose, otvíráme si tag. Určitě to tady valíme ve velkým, to samý děláme liney zvířat, to už jsem vám vysvětloval v nějakém streamu nebo ve videu ukazoval. A dneska máme to strašně moc, proto to videjko vyšlo teď dřív, protože nechtěl bych nedat něco misnout, co bylo docela zajímavé, co se nám povedlo a jaký jsme měli další postup, takže půjdeme se na to podívat, rozběhneme to tady zase nějaký sestřih, co všechno se dělo a jak si tady vedem. Jinak přibyli nám noví členi, máme další dva členy, určitě do budoucna budeme počítat s dalšíma členama, protože opravdu to tady chceme ovládnout, ty mapy máme docela dobře našlápnuto, už tady bojujeme. Kdo jste byli na streamu, tak jste viděli při farmení polymerů, dostal jsem tam nějaký klepec, protože jsem byl jenom v trinkách na Medvědovi, tak si tam pohonil ego, nějaký fílek, kompletně v teku, nemohl mě ani trefit. Nakonec mě zabil, tak prostě s tím nic neuděláte. A my už Aberration valíme, uvidíte v sestřihu videí, uvidíte, jak jsme si tam zase pomohli k strukturám, k takovým teleportům, jak jsme tam si došlápli na týpka a co tam vidíme, to tam ničíme. Máme tam připravený raid vlastně na týpíčko, půjdeme vyfajtit týpíčko a tak dále a tak dále. Tak, teď si ukážeme tady vlastně nové věci na bejsce, co je tady novýho. Jako první věc tady jsme si udělali, možná už jsem to ukazoval ve videu, tak tady máme přímo na bose farming. Točíme tady bose, to už jste viděli. Jako ještě další věc, můj skin. Takže zabili jsme zombie vyvernu, ochočili jsme si zombie vyverny, ukážeme si to v sestřihu ve videu. Bylo to na skorčetu, konečně se nám to povedlo, byla to dřina, ne to udělat, ale dřina, trefit ten čas a jsem rád, že se to povedlo. Tak, když se půjdeme podívat na breed, tady je to klasika, můžete se podívat, jak to tady máme zacpaný a prostě bylo to pro nás balí. Bylo to pro nás malý, takže začali jsme stavět, začali jsme budovat a podíváme se, jak to dopadlo. První věc, abyste měli nějakou představu, plno lidí nestaví podvodní kosky a podvodní kejvku, ale můžete se podívat na ofiku, co nás to stálo materiálu. Tak, já si tady najdu, no počkej, já už jsem ujel, tady si najdu v teku, kolik takováhle koska stojí. Co se týče elementů, je to nic. Docela metal, hodně krystalů, hodně polymerů a nespočet černých perel. My jsme tady už vyfarmili snad 50 tisíc černých peler, tisíce polymerů, tisíce krystalů, nespočet metalů, opravdu je to záhul. My jsme tady udělali plácu, jestli tady máme 2000 kostek, tak něco prostě randál, ukrutný randál, takže to byla dřina. Na ofiku jsme to tady sfoukli během pár dní, zase říkám, když víte, co dělat, není to až tak složitý. Tak, půjdeme se podívat nahoru, já jsem si přehodil blícem. Máme už tady i delfíny, už brídíme delfíny, to si vzal na starost Vilda. Samozřejmě gigy, všechno se valí tak, jak má. Teď další věc, postavili jsme tady teleport, protože opravdu už je to obrovský a běhat tady po schodech vůbec nemá smysl, takže zatím máme takhle hozený dva teleporty. A tady se můžete podívat, jakou my jsme si udělali brídírnu jenom pro sebe, když si tady budeme vychovávat babyny. Každý dostane takovýhle kus vlastně prostoru. Já jsem si to zabral třeba tady vzadu, tamhle mitoš. A vidíte, udělali jsme si to tři vysoký, ještě to není všechno pootvíraný, musí se to otvírat postupně, protože si můžeme zaplavit tu bejsku a pochcípali by nám všechny dyni, takže je to nebezpečný a musí se to dělat čikovně. Tak, já jsem si dal líheň, kryoledničky, grill, lednice, trezor, přijde sem taková postel a tady přijde takových 14 krmelců, a z obou stran tady vlastně budu mít zvířata. Ale můžete se podívat, kolik to asi tak je kostek, když tady odsaď běžím a sotva vidím tamhle gasovo zvířata. Je to opravdu nespočet kostek, opravdu randál. Ukrutný randál, když doběhnu až tadyhle dozadu.
tak vlastně, co, jak jsme to tady zvětšili. Jak jste viděli dole, jak jsme tam byli nadspaný, tak dneska už se stěhujeme, dneska už rovnáme zvířata. Tady si udělal Vilda, ten musí mít vždycky něco extra, tak si tady zvednul stěny, ale každý máme prostě obrovský plác. Tak, teď se vrátíme zpátky, protože jsem si tam něčeho všimnul. A tím to začne. Tadyhle se podívám, kde jsem to viděl. Tak, můžeme začít tady. Takže, povedla se nám zabít zombie vyverna. Tady jsme zatím sehnali nejsilnější vyvernu, největší level jedovou poison vyvernu. A uvidíte ve videu, jak se nám to povedlo. Určitě se tam chodíme koukat, máme tam, hlídáme si odpočet, takže těch zombie vyveren se budeme snažit zabít několik a opravdu třeba sehnat 300 level, 200 level, opravdu nějaký gigantický level. Jako další věc, máme novýho kvecala. Novej kvecal je vylutěný, uvidí se sestřih, bude to možná trošku na přeskáčku, nevím přesně, jak to tam mám poskládaný, ale je to z lutu. Vylutili jsme týpka a kvecalík vlastně úplně luxusní, zase perfektní body do toho, aby byl nabrýt, je to chlap, takže budou stačit jenom samičky. A kdo neznáte výhodu kvecalu na PvP, je to úplně luxusní na pick-upování lidí z gig. Trošku je nebezpečný, že vás můžou prostě zasíťovat, můžou vám gigou to kvecala zžrat, ale využití má velký, můžete s ním tankovat. Můžete z něj odpálit celou věž, spousty věcí. Tak, tady máme rozjetý ty liney, jak říkám, každý má na starosti nějaký zvířata. Snažíme se udělat top staty, vlastně spojit staty do sebe. Potom, když už máme ty staty v sobě, tak samozřejmě čekat na mutace, to je strašně důležitý. A takhle to valíme. Takže to máme jaký patro. Tady asi už nic novýho, kromě toho mýho breedu vlastně, který bude pryč, takže to máme takhle vyřízený. A ještě jsem někde viděl, ale, a teď nevím kde, to bylo asi úplně dole. Jo, to bylo úplně dole. A to je tady. Tak, tadyhle zase, to byl zase vyrejděný, takže získali jsme tadyhle vlastně Fire Vivernu, získali jsme Golema. Ten Golem už je klon, ale můžete se podívat. V tom Golenově značka je udělaný přes Mutagel. Kdo to neznáte, tak vlastně tejmnete Golema, který bude mít třeba 15 000 healů v základu. Vy potřebujete u Golema jako tanka tak nejvíc healy. Topovka Golem je, když má 18,5 tisíce healů. Když mu dáte mutagel, nebo z mutagelu udláte mutagen, dáte mu to, tak mu automaticky zvýšíte jeho staty asi o 30%. Teď bych lhal, nevím to úplně přesně. A potom ten Golem je vyšperkovaný a vy už ho jenom klonujete a máte vlastně špičkový Golemy. Takže to jsme získali, už takhle hotovýho, takže easy business, jak jsem se bál offline protekce, zase je to chytrost v té hře, že strašně toho využíváme, té offline protekce. Opravdu se toho dá využít, já jsem si říkal, jak budeme bojovat, tak budeme fightit, když se lidi budou odpojovat. Je to úplně OP a ukážem si to teď v těch ukázkách, jak se jednoduše dá dostat k věcem. Opravdu vychytávky, úplná špička. A jako poslední věc, asi ale tam už jsme venku byli, tak máme opravdu obrovský breedování tusošek, můžeme se podívat ještě na nějaký defense. Tenkrát jsem říkal, že máme defense na prd a že vlastně jsme slabí a tohle to ještě jste mi to tam připomínali v komentářích, já jsem říkal, že o tom vím. Ale dneska už se docela posouváme dopředu a můžeme se na to ještě dojít podívat. Tak, myslím si, že za tu chvilku pár lidek jsme tady na ofiku dokázali strašně moc. Tak, jak jsem říkal, viděli jste video Megachilony, takže ty tady blídíme opravdu ve velkým. Jako další věc, co tady chci ukázat, a to si asi vezmu, je tam Shadowman je. Mám tady ty svý golemy, který se healujou.
Všechno top zvířata do vody, jo, úplně bomba. Teď se můžeme podívat na ten defense, tady nám teda ještě chybí tekovky, ale tady můžete mrknout, jak vypadá defense, jak se pomalu, tady už připravují hotový tusošky, vyskládaný na agresiv, přidaný věže, samozřejmě máme tadyhle základní dvě stěny, kde jsou vlastně připraví šerumeni, kde okamžitě můžu jít ven, opět zase tusošky. Je to úplný začátek, tady ty tusošky budou tak, že přes ty chapadla neuvidíte ven a to je potom strašně úpí, když oni by to museli tím projít protankovat, tak nebudou to mít tak jednoduchý. Hlavně ty, co nežijou ve vodě, nebudou mít takových vodních dinů, tak si myslím, že to máme hodně dobře rozjetý. Teď mi schválně nějaký frajer, který je z PvP, může napsat, jak by to zase bylo strašně jednoduchý raidnout, já myslím, že teď už ne. Tady už máme i tekovky, nabušený samozřejmě. Tady samozřejmě přijde další defense, co se týče zvířat, jako tusošky. Už máme luxusní žraloky s tekovýma sedlama, máme shadowmeny, máme megachelony, takže jako opravdu já si myslím, že to valíme. A se můžete podívat, co tady všechno jakoby dorostlo, taky máme pro sebe tusošky, aby jsme měli. Tady zase rostou další, děláme si takovýhle, kdo to neznáte podvodním bejsku, tak si uděláte takovouhle brýdírnu. Tadyhle strčíte Mavinga dovnitř, dáte tam takový motor, dáte na to krmelce, můžete to dělat jak chcete velký a vlastně napískáte si ty babiny na toho Mavinga a už vám to tady krásně roste, chodíte si dělat jenom imprinty a plnit krmelce. Tady můžeme koukat dozadu, jo, to je prostě, valíme to tady jak blázen, jo. Topový žraloci v tekových sedlech, jo, tadyhle prostě už dospělí zase, jo, chobotnice, takže tohle opravdu valíme. Tak, teď abych to nezdržoval, já myslím, že ukázka basically stačí a teď mažeme na to, udělám nějaký sestřih, jak se nám to všechno povedlo, získat věci, někoho raidnout, zlikvidovat, jak se nám povedla zombie vyverna, nachytat zombie vyverny a tak dále a tak dále. Takže usaďte se, udejte si pohodlí, jdeme na to. Takže teď se nacházíme na Skorčetu, nacházíme se na půšti, je to hned vedle vyveren a tady jsem postavil takovouhle minibejsku, spousty heavy turret, spousty nábojů a tady jsme počítali s tím, že se vlastně zjeví zombie vyverna, ta hlavní, a my se natáhneme těma turetama plus gigama, my jsme ji tady rozebrali. Tu zombie vyvernu jsme dělali poprvé. Vždycky jsme byli zvyklí, ty zombie vyverny jsme jenom klonovali, protože na ofiku jsou, nikdy jsme to sami nedělali, takže tohle to byla premiéra. Nevěděli jsme, jak je silná, víme, kolik má HPček, ale jak moc by nám dávala, nebo jestli by nám nejrychlila gigy. Takže jsme si radši postavili takovouhle bejsku v domnění, že tu vyvernu si sem natáhnem, zabijem a ty ostatní zombie vyverny by si měly sednout na zem nebo někde poletovat a stačí se jenom claimnout. Takže jdeme na to. Tak, trošku jsme počítali, že ji najdeme u vyveren, takže prd, našli jsme ji o kus dál, takovým údolí. A teď jsme si říkali, máme tag, tak bychom ji zkusili natáhnout. Omyl, jestli můžu doporučit, kdo to budete dělat, určitě je lepší na to použít klasickou vyvernu, delfína, jakoukoliv vyvernu, ale ne samotný jako hráč. Vilda to tady zkusil přede mnou, ona ho na jednu šupu sundala. Já jsem to potom vyzkoušel s vyvernou a fungovalo to, takže můžu jenom doporučit. A co je hlavním taky důvodem, teď se můžete podívat, já ji trefil, ona se nágruje, ale strašně rychle ztrácí agro. Jo, vidíte, už jde dolů, prostě vůbec to nemělo smysl, udělal jsem to ještě asi jednou, dvakrát a bez šance. Jo, nejhorší na tom je, že na to máte asi 10 minut, 4 hodiny nejdýl, než vlastně ta zombie vyverna zmizí a vy čekáte zase 3 dlouhé noci, 3 dny v té hře,
což je nějaká hodina a půl, než to můžete jít zkusit znova. Samozřejmě zase musíte brát, jsme na PvP, schodí si sem pro zombie vyverny i enemáci, což jsme toho potom taky využili, uvidíte v zápětí, ale jako nějak se tady zdržovat, aby se vám to nepovedlo, zkoušet to tady celý den, s tím, že blídíme, budujeme, farmíme, na to nebyl čas, tak pak jsme změnili taktiku, uvidíte za chvilinku. Tady vidíte, že prostě vůbec to nefungovalo, už jsme potom byli zoufalí, říkali jsme, hele, vyhodíme Gigu tady na skále a prostě ji nastřelíme a zkusíme to Gigama, tak nám Gigi zabije, se nedá svítit, tak se nabídí nový. Vyzkoušeli jsme to, nepomohlo to, tak jsme pak změnili taktiku. Tak a tady už opravdu rychlovkou vyhodit Gigu, opravdu se snažit jí sem co nejrychlejš natáhnout, já se nepoložil, měli jsme v plánu si aspoň vzít sebou tu retu, ale to prostě není čas na to opravdu není čas, tak chtěli jsme aspoň jí natáhnout zpátky a tady můžete vidět ten naschvál, prostě zase přelítne půl mapy a za chvilku mi tady zmizí a je hotovo. Jo. Je to fakt frustrující, když tady čekáte, chodíte to sem hlídat, připravíte na to všechno, zas to nebylo hned a pak, když se to konečně povede, když řeknu, že máte za hodinu a půl jeden pokus, nemusíte ji ani najít na té mapě, tak potom, když se vám to takhle nepodaří, tak je člověk vždycky naštvaný, je to ztráta času a je to třeba několik hodin, jo, hrozný, celý den prostě se dá říct v pytli, aby jsme si to mohli udělat, aby jsme si to mohli vyzkoušet a ani potom, když jsme se k tomu ani nedostali, aby jsme do ní aspoň kousli gigou, hotovo. No tady jsme fakt byli zklamaný a viděli jsme, že takhle to nepůjde, že to budeme muset prostě udělat úplně jinak. Takže tady to střihnu a ukážem si, jak se nám to povedlo tak, když to šlo tak, jak má. Jdem na poušť prostě, no, jestli tady nebude někde na poušti, vole. Tady je spam jako kráva, tomu nevěřím, že tady bude lítat ta vyberna, vole. Mami, pojďte na poušť, kluci. Ale jsem přesně 70 na 80. Ty vole, teď je tady těch vyvern. Ale já jdu položit tu retu a pak jdu na to, já na to sedu, já to zkusím. Běž na to. Je to jedno, vole. Tak šup. Pojďte, kluci, pojďte. A já jsem dal zrovna doleva, ty vrátky se rozhodoval, jsem mohl jít doprava doleva. 70 na 80. Ještě počkej s těma, ještě jenom tahej. Já už nebudu. Na všechny. Máme tak 5 minut, bychom jít zabili, to bychom jít ukusit. Mohli, jestli pak přijdete rychle, tak to dáme, vole. Ty krávo, to je velký. Já i kluci stáhnu aspoň tý turetě, jo? Já jsem chtěl položit turetě ještě. Jo, aha. No tak počkej, aspoň ji přiblížím. Ona fakt jako uvidím, jak to... Jak se naagruje, nebo... Hele, už se naagrovala. Já to totiž nevím, kde seš. To uvidíš, ale... Jestli se přijdeš, je to fakt na kraji mezi pouští. Já je vidím ty vzadní, ale nevím, kde jsi dal tu turetě. Mám žlutou tu. Jo, už vás tam vidím, kluci, ale ty vole natáhnout, ale ona mě nejde ani po tý mý vyverně, ty vole. Když tak můžete, kluci, zkusit i klidně to, jo, sniperku, vlítnout po ní. Vole, ta piča, vole, vůbec po mě nechce jít. Koukej, kam letí, ty vole. Ona mě úplně ignoruje, vole. Ty vole, už po mně jde, ou, tak to bolí, ou, ale ona tý vyverně tolik nedává, kámo. Stojím, už jí tahnu. Pojď tahni, mám tady tři turety. Vytahu, nevím, je tady, 70 na 80, to vidím. Plive, ale jde po mně, jdu dolů, poison. Já nemám masku. Au. Jde, pojď sem, vole, no to nejdeš nikam, ti říkám. Nebudu na nic čekat, musíte to tam zvládnout. Pojďte, kluci, já hned vyhodím gigu. Je vaše.
To víš, to víš. Ty vole, poison kluci, pozor, pozor, pozor. No a ty 30 cooldown, ne? Yes, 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 yes. je naše, ty vole. Au, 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 poison, ne, oheň, ne. Červená, červená, pojď, pojď, pojď. Yes. Mám to. A teď vyverni, rychle vyverni. Tak, tady jsme byli rádi, že jsme to fakt zvládli. Za občasný sprostý slova se omlouvám, prostě byly to nervy, byli jsme utáhní, říkám, strašně dlouho, stálo nás to strašně času a konečně se nám to povedlo. Takhle vlastně, když se zabije ta zombie vyverna, tak tady už vidíte ve vzduchu, jak se válí ty zombie vyverny, který stačí jenom poklejmovat a vlastně si je odvedete, zabalíte do kryopodu a můžete s nima jít domů, jsou vaše. Pak už opravdu je to o štěstí, jak se vám povede, že máte třeba obrovský levely nebo jenom malinký levely, jako těch vyvern jsme chytli hodně, říkám, povedla se jenom jedna 190 pojznovka, jinak tam jsou nějaký 120, nějaký 60, 80, jako je to fakt slabý. A zaplať pámu za ně a hlavně, že jsme si to tady udělali, udali jsme si to na ofiku při PvP, takže za to jsem byl rád, že se to takhle opravdu povedlo a bylo to náročný, plánujeme takhle, že si při dalším eventu uděláme, že bychom si udělali tady do Dorexe, to bychom chtěli použít na raid. Tak uvidíme, myslím si, že určitě jako zase se nám to povede, ale zase to bude náročný, ale to bychom zase mohli natočit. Tady je opravdu těžký to, že tady máte triby, který ty vyverny chtějí taky, jo. Prostě jsou tady postavený minibasky, je to tady všechno, lidi to tady mají připravený. Takže opravdu člověk musí být i obezřetný. Kolikrát se stane i to, že vlastně oni zabijete takhle tu vyvernu, tu velkou, a přijdou animáci a poklimujou si ty malý a uletí s nima. Jo, nám se to nestalo teda, ale stává se to. Jo, takže ono, není to nic jednoduchého, jako když si to děláte na singlu, takže jsem fakt rád, že se takhle povedlo. Takže, takhle máme ukázku našich zombie vyveren, myslím si, že to bylo super a určitě tím nekončíme. Do videa už to dávat asi nebudu, možná potom jenom ukážu, jestli se nám povede nějaká pořádná, protože to chceme ještě zkoušet celý ty dva dny. Teď víme taktiku, stačí každému jedna tureta, jedna giga, když půjdeme ve třech, ve čtyřech, úplně easy, možná i bez turet, ale jako pecka, jo, jsem rád, že se to zvládlo. Tak a teďkon jsme na PvP, takže bychom se mohli podívat na to, jak se dá využít toho, když máte offline protekci, jak si každý myslí, že nemůžete nic získat, že lidi utečou a nic nezískáte, tak vám teď ukážem, jak se právě dají získat, dá se získat spousty věcí a spousty dobrých věcí, jenom kvůli tomu, že offline protekce. Trošku na to měním názor, protože myslel jsem, že to bude nehratelný, že každý si uteče, neudláte nic, ale na plno věcí je to zase strašně OP, takže mrknem na to, tadyhle už jenom zabalíme vyverny, jdeme pryč, takže nic důležitýho, tady to střihnu a jdeme dál. Tak, tady můžeme mrknout, co jsem vlastně získali z té zombie vyverny, na to bych úplně zapomněl, a je to docela podstatný. Kdo si chcete dělat skiny a spousty skinů, tak se můžete podívat, co všechno získáte. Čibíky, 500 kostí, 500 dýní, 500 těch strašáků a 500 náhrobků. Úplně super, nemusíte nic farmit, udlat si jenom kostýmy, skiny a jako paráda. Jo, takže zabít takhle pár zombie vyveren a máte skinu, že nevíte co s nima. Nám se ty strašně líbí čibíci, kostlivci hele, čibík, ten a modus. Určitě to ty si budeme dělat, takže super. Pokaž. Jak vypadáš, můla? Ty vole, hustý, tak toho si nechám, ten se mi líbí. Ten nemá ani tak velkou hlavu, debilně. To jo, tak ten je hustý.
nemám velkou hlavu, vole. No, no. Co tam ještě padlo? Crash. Jo, ještě do mene. Jo, jo. Tak, a teď můžeme kouknout, jak to je, když je offline protekce. Při ní raidit nemůžete, ale můžete raidit hned při tom, co se týpci odpojí, máte na to čtvrt hodiny. Takže, to jsme akorát tady vychytali, týpci tady byli taky, si pro zombie vyvernu, nenašli ji, odpojili se a jak víte, tak čtvrt hodinky vlastně máte otevřenou bázi, budou střílet turety, můžete tankovat, můžete zabíjet a lootit. Tak, tady jsme jim našli shadowmeny, nechali to tady suverénně, to je přesně ono, spolehají na offline protekci a nechali tady shadowmeny na poušti, šli pryč v domnění, že se jim nic nestane. Jo, dá si jít. Čeká to, zkusím vzít tadyhle zprava té brány, jestli by mě to nestřílelo. Víš co, já mám na sobě... Texuit jako slabý, jo, to je... No helmu bych spíš potřeboval hlavně a rukavice a takovýhle blbosti. Já vím, jak koukám, to tam vypadá. No tak... Tady je opravdu o tom, že máte tu čtvrt hodinku, jo, musíte hejbnout zadkem, musíte zase vědět, co dělat a pak se toho dá využít. Ale úplně nejlepší, co se dá využít, když chcete něco vylutit a mají tam heaviny a vy se dostanete k jejich transmitterů, trezorů, skříním, cokoliv, tak vy toho ještě umíte využít, ty offline protekce. A to si teď tady ukážem. To je vychytávka, jak fík, neudělali jsme to poprvé, uvidíte to ještě v další ukázce a je to úplná bomba. Všichni v domnění, že se odpojí a za 10 minut mají klid, v žádném případě. Můžete na to kouknout, jak to tady dopadlo. Tak to můžeme. Počkej, já si dám orbit. No, tak 3, 2, 1, teď. A couvej. Easy business. Kolik to máme? Máš jak na týdno? Já nevím. Hele, elementy a sedlo na delfína. Tak, to jsme jim zabili. Delfína, griffina, jenom že jsme to rašli, jo? Chytin, polymer, maso, jinak nic. Týpci tam nechají všechno v domnění, že se jim tam nikdo nedostane přes turety. Vůbec to není pravda. Ale, co zkusit? Ty vole, není tam dobře položená ta... Ta brána, vole, vzít to za bránou a zkusit tam transmitru. Tam budou mít taky věci naházený, třeba jako my to míváme, vole. Počkej, já nevím. Akorát s tím rozdílem, že my do toho transmitru hážeme jídlo, pití, hýlovačky a blbosti. A nenecháváme tam takový loot, co si tam nechali ty fílci, co si mysleli, že se jim nic nestane. Tadyhle je zavřená brána, víš? Prava, zleva to je na hovno, to vidím, pokaž. No ty máš štít, ty vole, to bys proběh. Ten transmitter to vezme přesně ty kluky jako nám, jak jsme to zkoušeli přes, že ten vezme hodně, to má velký range, vole, tam bys neměl dostávat nic. Jo, vidím, no. Ty vole, nevím, no, já si myslím, že v tom budou věci. Tak, teďkon musím nechat, to napadlo Wildu. Au. Měli jsme přehled o tom, za jak dlouho vlastně začne offline protekce, že přestanou turety střílet, ale my se nedostaneme do transmitteru, do ničeho. Tak, Wilda vymyslel, že si počká 20 vteřin, než to skončí, zkusí doběhnout do transmitteru a vybrat ho. A když ho to zabije, tak vlastně si stihne potom ty věci vzít, protože ty turety už budou offline protekci a vy už se tam dostanete. To je strašná výhoda té offline protekce, jak jsem si doteďka myslel, že to je nehratelný, tak strašně se toho dá využít. A co kdybych ti šel s Gigou tankovat a ty bys to vzal z téhle strany se štítem? No ale já myslím i těch 20 vteřin dokonce, že máme větší šanci, ty turety budou koukat na mě.
Jo? Tak pojď ale z téhle strany, vole. No. Dej si rychlej běh a to proběhneš, jako. A už tam maže. Vidíš? A nestřílí. Já jsem to říkal. Vem to všechno do sebe a počkej. Jo? Hele. Neříkal jsem to. Tak... Pecka. Jo, teď už se tam nedostanete, protože jsme v offlineu. Vyhodně ale... něco, vole, ani nevidím. Dej tašku. Je úplně plný prostě. Tady jsme získali golema, tady jsme získali vyvernu, gigu, tady jsme získali spousty věcí. Takže říkám, zase je to o tom být chytrý v té hře, umět si poradit a tak jdem, na bejsku, získáte spousty věcí, jenom prostě mít i na to štěstí, že takhle narazíte na týpky. Jo. A vychytáte to, takže dá se jim pozabít zvířata, dají se vylutit ty věci. Jo. Bomba. Využili jsme to několikrát, uvidíte ještě za chvilinku v další ukázce, je to úplná pecka. Teď se můžete podívat, co jsme všechno získali, to je všechno jejich, jo, to je prostě bomba. Kostlivec, vole, další, nebo golem, kvecalové, hoši, máme kvecaly, samec, no to je škoda, no, ale dobrý. Jo, tekový, no, jo, skiffy, dobrý. Tekovku, zvířata, flaky, elementy, prostě. A co jsi to vyhodil? Kvecle. Jen tak, že jsme se tady prošli po poušti, jo, úplná pecka. Já myslím, že tohle to na ukázku tady stačí, zase vzali jsme to domů a můžeme se jít podívat na další ukázku. Nevadí. Giga má jakou? 35 tisíc a... Tak, tady jsme na Aberrationu a tady zase kluci byli na polymeru a týpek tam měl schovanou turetu, která tady kámoše zabila. Okamžitě věděli jsme, který to je jméno a já jsem věděl, že má kousek nad náma vlastně svůj základnu a že online. On se ještě cvok přihlásil zpátky, takže jsme měli dalších 15 minut na to tady získat vlastně další věci, jenom to vybombardovat. Vilda jsem přišel, tenhle týpek tady neměl ani turety a teď se podívejte. Teď se mrkněte, co jsme tady získali. Struktur na další jednu bejsku, další věci na alfa, bose, na Aberrationu, flaky, zase získali jsme, Vilda má ještě u sebe jeho Shadowmany, má, co jsme tam získali, Manu, Shadowmany a těhle spousty struktur. Týpka jsme tady zlikvidovali, mu akorát přenášel metal, Vilda ho zabil, vzali jsme našeho Shadowmana, to jsme tady zrichtovali a zase... Juicy k domů, to je přesně takhle to má být. Jeba nesmrtelný, už. Ale Venom je možná, jinak nic. Ale, tak mi hoď ten bič. Jo. Díky a jdem. Zkus kam to poletí, ono to poletí asi... Jo, ale dobrý, můžeš, vyhazuj všechno. Dobrý, takže to neber, hele. Šup. Všechno to uznám za vodní, jako. Jasně. A budu převážený, tak pak mě musíš prostě hlídat. Kdyby jsem přišel, tak já neudělám nic, já, no jedině, že bych to hodil do trezoru, ale. Já vím. Jo? To si můžeme nechat v transmitru, no, když tak. OK, hele, toho Shadowmana vezmeš, jo? Můžu ho zabalit, to je taky zimný. Toho našeho, no. Já vím, ale já jsem těžký na něj, on nemá tolik váhy. No, tak ho zabal, v pohodě. Zabalíme, dole vyhodíme. Kámo, tady je furt ten debilní Ravager. Ale nemám čím zabít blba. Harpuna, nemám asi sítě. Nebo mám sítě? Já tam jdu. Kde? U transmitru přímo. Yes, super. Tak, tady jsem řekl ještě Vildovi, ať mi hodí ty diny, který jsi tam vlastně u něj našel, abyste se mohli podívat, co všechno jsme získali a dole si všimněte dva takový teleporty, což na...
na suroviny je docela drahý, na elementy, na polymer, takže jo. Spokojený. Prostě je to kompletně, nám tady postavil celou bejsku, chceme tady dělat farmící stanici na Eberichnu v červené zóně. Pro nás úplně všechno nám nafarmil, všechno. 23 000 APček, jo, jsou tam... jenom 880 damage, no. A ty shadow meni... Jo, ty zvířata má slabší než my určitě. 5 000, to je nic, 2000 staminy a... Ale jsou to freediny, takže proč ne? Damage. To jsou hodně slabý, jako. No a nevadí, to je asi všechno, jdeme dál. Tak, tady jsme zpátky na Ragnaroku, máme tady farmící vlastně postele, kam chodíme na maso, na kůži. Počkej, Vildo, my to a jo, tady. Gase tady napadnul týpek, který mě vlastně, jestli si pamatujete, kdo byl na streamu, tak ten mě zabil na Eberichnu, když jsem farmil v trenkách polymer. Tak vlastně tohle stojí ještě předtím, my jsme nejdřív zabili a vylutili jeho a on mi to vyplatil na Eberichnu, kdy mě zabil v trenkách, takže ze mě toho moc nezískal, my jsme získali určitě víc. Tak tady ho kluci zabili, Gazman ho tady zabil týpka a my už jsme se jenom vlítli se Shadowmanama, vlastně seřezat Shadowmana a kouknout, jestli něco v něm je a jestli sem ještě ten týpek přijde. Tak já jsem ho vylutil a zase se můžete podívat, co jsme získali. Říkal jsem to na streamu, že ten týpek tady farmil itemy a artefakty na bose, na alfu. Ty vole, já jsem převážený, a my to všim, můžu ti něco zase podhodit. Free itemy, spousty nahoře, hodin nahoře. Práce, podívejte se, všechno král, po 20, plaky, po 30, vole, takže jako stedlo, nazbíral nám vlastně celou sadu itemů na bose. Jo. On nám teda tady regional gigu, protože ty gigy, co máme, free gigy na maso, tak nemáte imprintovaný s tím Shadowmanem, to je pro něj strašně jednoduchý, když se jdeme zase jenom v trenkách prostě naformit maso do krmelců, baby nám, kurva. Tak... To jsou takové ztráty, které vůbec nikoho nebolí, ale když se podíváte, už jenom třeba těch 22 basilů, tadyhle, já nevím, z hadů, jedy a megalánie, všechny možné itemy, ty a koli, tak je to spousty času nám tady ušetřilo vlastně a my jsme mohli jít zadarmiko bose, jo, takže díky Enemákovi máme zase tady vyděláno. No, tak to je zase jenom taková rychlá ukázka, nejsou to fighty s tím zabitím týpka, protože zase dělám jiný věci, nemůžu být u všeho, takže aspoň takhle vidíte, že vlastně bojuje se tady, fightí se tady a jdeme dál. Tak, teď jsme zase na X-Stationu, sem jsme šli úplně kvůli něčemu jinému, ne kvůli fightům, šli jsme sem farmit, takže zase naše vybavení podle toho vypadalo, vzal jsem turetu na bejsce, vzal jsem pár nábojů a nemáme tady nic na PvP, nemáme tady pořádný flaky, nemáme tady vůbec zbraně, nemáme tady sekery, prostě mám nic, jo. Ale narazili jsme tady na týpky, který dělali Vayne'u a šli jsme se zafajtit, nebojíme se toho, říkám, od toho jsou zvířata, aby se nabrídili, aby se udělali, takže jsme se šli zafajtit. No, ty vole, Vildo. A ještě tyhle many, co tady máme, mají primitiv sedla. Dneska už jsme na tom jinak, dneska už máme ascendantový pojďte, sedla, kluci, našli pojďte jsme na druhou stranu. Pojďte na druhou stranu, já tam mám turetu nahoře, a... na té skále hned za Vayne'u. Šli jsme tady no, po nich, šli jsme si prostě zafajtit. No, tak pojďte tadyhle nahoru. Nechám tady ukázku, turetu. Dopadlo to tak, se musím pochlubit, tak týpek skončil v kleci, druhý útek. Takhle to tady dopadlo, ale můžu říct, že my jsme přišli o many, oni přišli o zvířata, pak jsme tady lítali v teku se sítěma, s turetama, posouvali jsme turety, vyčkali jsme si, že oni už v domění, že my už jsme utekli nebo to, tak my jsme neutekli, my jsme furt sledovali a bylo to tak plus minus stejně, co my jsme přišli o zvířata, oni přišli o zvířata, nakonec oni skončili v kleci, takže jsme přečůrali. Ale šlo čistě o fight, o PvP a byla to zábava. Říkám, oni měli ascendantový sedlo nebo Mastercraft sedlo na maně, měli gigu, jo, měli prostě věci. My jsme neměli absolutně nic, kromě turety za zadkem a pak už jsme tady prostě běhali dávám, nahý. Dávám mu, please, please. A druhý tady mě, mě zasíťoval. No a teď se můžete podívat. To, no, on mě zjistil, že jde tu gigu.
Jsem hotovej a tady můžete, víte, když nemáte sekeru. Prostě základní věc, tvrdím to v každém videu. Tady jsem si říkal, že bych ještě rychle položil turetu, zas mě tady otravoval Rex, takže jsem neměl čas na to, abych tam hodil náboje, nastavil to, furt ten blbec šel za mnou. Tady jsem jí teda dal, ale zase, máte to 30 vteřin, než vlastně, a jo, už mě kouše Rex, prostě úplně zase, to mám nejradši tohle, ale máte stejně 30 vteřin na to vůbec tu turetu, než se zapne. Ono by to i vyšlo, ale oni prošli, aniž by ta tureta začala střílet, takže to bylo k ničemu. Nešutí, ona míří. Ale nešutí. Nevýhoda baterek, že ona vlastně takhle dlouho trvá, než se ta tureta rozjede. Pojďte mi pomoct dozadu. Tak, tady asi hotovo, možná jsem utekl. Ještě Tomík mi tady pomohl, ten ještě Furmanu měl asi. Pojď, prosím. Please, Giga je furt za mnou. Please. Oni nemají staminu, vole. Stačí dostat se nahoru k turetě. Tady se můžete podívat třeba na tu wildovou gigu, na tu wildovou manu, jo, prostě když máte primitiv sedlo, my dáváme manám jenom do staminy, do damage, jo, tak prostě je to strašně znát, když nemáte prostě ascendantový sedlo, to je prostě špatenka, bez toho nemůžete PvP vůbec dělat, můžete mít špičkový many, ale potřebujete sedla. Jo, a teď když se podíváte do mý rychlý volby, mám tam jenom bitch. Neudláte absolutně nic, já jsem si to tam podělal sám s tou manou, že mi zasíťoval. To prostě se stane, ale jako stejně bojovali jsme slušně na to, s čím jsme šli na ně, oni měli úplně jiný vybavení. A říkám, dopadlo to opravdu tak, že ten týpek zůstal v kleci, já možná je to ještě na konci natočeným, tak to pak přeskočím. A tím to skončilo, prostě fight s randamač a... Prostě takhle to dopadlo. Já jsem potom manu musel Wildovi vrátit, jasně ta nebyla moje. A prostě pěšky tady neudláte nic, takže jsem se portnul aspoň pro tag věci. Trošku jsem si zasnajproval a on mě trefil taky párkrát snajperkou, zase obyčejný suit, takže já jsem se musel jít vyhýlovat. A on si za mnou skočil manu a potom mě prostě zabil. Jo, tamhle ho vidím nahoře, on bude chtít zasíťovat. Dobrý. Ale o tom to je, prostě jít i bojovat, i když víte, že to máte slabý, nemá cenu utíkat, schovávat se. My jsme měli strašnou výhodu, že jsme měli třeba i, a vidíte, že už i ta jejich mana byla na půlce, když se vám ukáže žlutý křížek na Dinovi, tak má půlku HPček. Takže jako... Trošku být na tom líp s vybavením, tak už tady skončili dřív. Ale super, super. Tohle to nás baví prostě. Není to jenom o farmení a... Tady vidíte zase, jo. S tím mě frýzne a tam tahle mana už ani staminu nedobíjí. Prostě jak nemá HPčka, už je to špatný. Můžete, můžu poradit, zkuste si to. Z many se skočíte a boucháte do ní pěstí. Tím do ní natlačíte rychle staminu. Jako další věc, tak se dělá to, že aby mě nezasíťovali jako předtím, tak si tu manu zasíťujete sami a máte 30 vteřin, odsekáte si ji a máte 30 vteřin na to jít fajtit a ten týpek, když vám ji bude chtít zasíťovat, tak vám ji nezasíťuje. Já nemám staminu, pičo. Ne, dobrý. No nemám, vole, staminu. No, už po mně jde, Tomíku můžeš. No, dát. Hotovo, jo. Tak jsem mu ji ani nevrátil, já myslel, že jo. Ale Tomík taky neměl staminu. Vole, už se zase v píči, vole. Hotovo prostě. Už zase po mně půjde ta giga nahoru, vole. Tak, tady já už jsem si udělal potom spacák, přeportil jsem se a šel jsem si pro Texuit a pro sniperku, kterou jsme tam měli úplně slaboučkou. Koukneme na to. Já ustřílím tu manu. Tady můžete kouknout, že i Wilda už tady běhal prostě po zemi jenom a ještě byl schopný zasíťovat manu. Ještě jsme furt měli šanci, kdyby jsme měli třeba brokovnici nebo
prostě manu, která by vydržela ten nápor vlastně třeba od té gigy nebo od toho týpka, kdyby, aby nám to nezasíťoval, my fakt neměli ani sekery, neměli jsme nic, tak jsme mohli, ještě tam pálí raketometem, tak jsme mohli tu manu úplně s přehledem tady už dobít. Oni nemohli nic, prostě jenom tady kroužili, pak došli až do města a tam se jim to stalo osudným, prostě říkám, pak nakonec jsme je vyšutili. Týpci se chtěli nahrát, vzali si sem ještě Shadowmana a to jsme jim a potom... A kde je tu manu? Shadowmana jsme jim nezabili, zabili jsme jim tu manu. Jo, už pak tady měli i Vevernu, Shadowmana, už byli asi tří a stejně jeden z nich skončil v kleci. Tady byla škoda, že jsem ho zabil fakt nesundal. Ne, já myslel, že jsem ho trefil, ale on jenom se skočil, naskočil a vidíte, on má taky sniperku. A když máte tech suit obyčejný z Gen 2 a nemáte to proložený flakama, tak to je na 2-3 hity a končíte, jo. Takže já jsem nemohl úplně si tady fightit, střílet i ten tak, prostě vždycky to vypadalo, že tady i umřu, když mě trefil. Ale dobrý. Tady jsem si říkal, jsou dole, on teda o mě vidí, ví, protože tady furt na mě skáče nahoru. Tak říkám, potřebuju se vyhýlovat, on mě ještě jednou potom trefí. Tak jsem si chtěl vlíz na rampu, jenom protože ve vzduchu si namačkáte hýly, tak jsem si chtěl zastavit na zdi, že si to namačkám. A on tam na mě skočil a sundal mě. No. Tak toho týpka s manou vůbec nemělo cenu střílet, protože on jak se furt hejbal, tak to prostě netrefíte. Musel by být nahej, aby se člověk, aby to mělo cenu ho trefit a on by byl dead, ale oni měli zase dobrý flaky. To je potom znát, že když mu dáte hlavu nebo ho trefujete, tak ho stejně nezabijete. Tady s tou gigou, on byl takový lempl a jak on neměl staminu, on ji zastavoval, takže to se dalo střílet. Škoda, že jsem třeba neměl shadow stakey. A já říkám, to je, jak jsem říkal na začátku, my jsme sem šli farmit a ne fightit, takže my jsme neměli prostě ty věci na to, neměl jsem ani síť, neměli jsme ani sítě, když jsem byl na bejsce, abych zasítěval tu manu ze Zora, jo, on už jde zase sniperovat, teď mě zase trefí, tak asi za chvilinku. Jo, a tenhle ten byl hratelný, jo, to byl takový šmůla, ten se furt zastavoval, rozhlížel, mít silnější longreku zase, jo, není to nic silného, tak jo, hele, a ten mě trefil jednou do toho suitu a jste skoro dead, jo. Říkám, ne, to mě trefí ještě jednou a jsem dead, takže já si musím dát healovačky, no a tady já jsem zastavil, nevšel jsem si, že on už skákal za mnou nahoru, to jsem vůbec neviděl a prostě než jsem si to mačknul, ani se neměl healovačky, jenom stejky, tak hotovo. Ty krávo, on vyskočil až za mnou. Píči. Tak, hotovo. No, kus, no. No a tady už s nima fajtíme ve městě, nebo fajtíme, my už jsme prostě jenom v trenkách nahý, jenom jsme furt sledovali a věděli jsme, kde jsou. To, no, takhle, tak jsme zkoušeli, to měl jsem zase turetu, tak jsme ji zkoušeli někde pokládat. Nevýhoda je, když to trvá 30 vteřin, než začne střílet, tak oni se vždycky přemístili, takže to nebylo nic moc, ale... Dalo se s nima fajtit, teď už měl Wilda si vzal Texuit a nějaký elementy, takže aspoň tou pěstí se šlo, dalo něco dělat. A nějaký sítě tam ještě vylovil někde. Jo, já už tady prostě... Nice. Už nemám nic, co bych tady mohl... Prostě už nebylo nic a nebyla už ani sekera, abych tady mohl mlátit sekerou něčím. Jo, a tady už se nám povedlo, že se zabil týpek, tady turetu, kterou jsem tady položil, tak kluci ho sem nalákali a týpka jsme zabili. Jo, tady ještě zkoušíme upalovat Shadowmana, i když ten Shadowman prostě je, ten má strašně HPček. To mířilo se, to bude někde to tady. To jen tak zabít, není sranda, Shadowmani jsou OP prostě na PvP, tak se vyplatilo tam mordovat tu manu. Tak, teď tam Wilda zabil frajera. Ty vole, nám... Já jsem se snažil tady najít to tělo, našel jsem Fjurhavka jejich, který tady seděl, neodnesl nic, protože když týpka zabijete po druhý, tak on už vám za hodinu nepřinese věci. Ale týpka jsem prostě nenašel. Na všechny. A ty už si sem vzal i Vivernu. To je škoda.
Tak a teď ještě tady mám dál pár věcí, ale koukám, že to video je strašně dlouhý, takže necháme si to na další díl. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Líbilo se vám, jaký máme postup, progres. Vidíte, že to PvP tady je. Určitě, kdo hrajete PvP, užívejte si to. Prostě, když máte možnost, můžete jí z mála udlat hodně. A je to prostě parádní. Jo, takže určitě jako takový ty chvásty jako 100%. Číteři jsou i, ty jsou v každých hrách, to byste nemohli hrát vůbec nic. Musíte s tím umět prostě hrát. My jsme teďko našli cluster, kde tady je, víme o jednom cheaterovi, který střílí hlavy. A to je jeden hráč, o kterém víme, jo. A jinak je to hratelný prostě a klasický offic taky, jo. Prostě tam musíte mít všechno kapnutý, prostě špičkový. Ale dá se to hrát, viděli jste i naše série, jak se to dá hrát od nuly do teku za 7 dní. My jsme si to užili, tu hru, užíváme si tohle z tu hru, užíváme si prostě, my si tu hru uděláme podle svýho. Nekoukejte na komentáře od nějakých šmoulů, který vlastně někde někdo porazil nebo zabili. A oni jim tam dali prostě vyklepáno a od té doby oni píšou a tam jsou sami cheateři a tam nemá šanci bez cheatů a ne. Hrajte si svoji hru, bavte se tím arkem, my se bavíme, nám to funguje, nám to šlape a takový ty řeči jako, že to je nehratelný, že nějaký bla bla bla, vůbec kašlete na takovýhle komentáře, to jsou lidi, kteří tam třeba to si to zkusili a nemají žádné zkušenosti a spíš třeba, že to i neumí, tak to haní. Jo? My si to užíváme, my rosteme, my fajtíme. Myslím si, že každý má šanci si tu, ten ark i na tom ofiku zahrát podle svýho. Tohle bude ode mě všechno. Mám tady ještě Alpha Bosse z Aberrationu, mám tady ještě nějaký fighty, prostě už se to sem nevejde, takže se můžete těšit na další videjko a budu se snažit zase tady nasekat nějaký PvP, něco sestříhat, aby se vám to líbilo, aby když už jdeme na ten offic, na to PvP, aby to PvP tady bylo, abych to nepovídal z vyprávění, jenom někde, co se kde stalo, ale abyste to viděli. Tohle to jsou fakt začátečnický fighty, neměli jsme, v tuhle dobu jsme ještě neměli sedla, vybavení, nic, zatím jsme budovali bejsku. Teďkon už se to pomalu otáčí a uvidíte za chvilku opravdu raidy na úrovni celých bází a půjdeme proti silnějším, nebudeme si vybírat kamenný bejsky, ale budeme se snažit fightit se silnějšíma lidma, aby se vám to líbilo, aby jsme tady nemachrovali nějaký dětský PvP. Tak, mějte se krásně, doufám, že se vám videjko líbilo, hašte tam lajky, to mi strašně pomůže, přijďte na stream se podívat, můžeme pokecat a ještě bych se chtěl podotknout, bude 1000 odběratelů, konečně bych mohl být partner YouTube po takové době, myslím si, že to i zasloužím už konečně. Tak je anketa, jděte na Discord, dal jsem tam anketu a bude 12-hodinový stream. Jenom pro vás, můžete tam vymýšlet, co by jsme mohli hrát, hlavně s váma, kdo budete chtít na počítači, tak už tam proběhl nějaký fitness, že bychom mohli udělat jenom s váma, mohli bychom nějaký soutěže, nějaký server, něco vymyslet, pište tam vaše nápady, pak to můžeme nějak nakombinovat. Takže mějte se krásně a čau čau.